Tak čau lidi, vítám vás po dlouhé době u dalšího dílu ze série Evil Within. Vůbec si nepamatuju, co jsem tady měl dělat, ale asi se máme zase dostat někam do řiti. Proto... Už asi víme, kam máme jít. Tuna. Hele, sakra. Sekerečka za 2 zlatý a dostane s tím někdo po palici, no to bude fajn. Tak já se tady porozhlídnu, co to je? Oh. A neměli bychom tady dělat možná moc rozruch. Oh shit. No tak to si radši vemu sekeru teda, než lahev. Tady nějakou přiblblou. Musíš to tlačit před sebou? Jo? Jseš fakt dobrý. Oh my god. Užij si to. Jo, tady šmatlá. Mám trošku vyhořel, jako. Tím se to zahazuje, jo, C-čkem. Tak tady pán asi trošku jako nepřežil. Bych to tak typnul. Oh. Co to je? Ty blbečku, proč to furt zahazuješ? Můžeš mi to vysvětlit? No on to teď nemůže... Nemůže skovat do toho. To není past. Disarm. Je to past. Oh. A do prdele. Tak první pokus nevyšel. Tak dáme si to ještě jednou. Kde on se to ukládá? On to má checkpointy, že jo? Bych to tak tipnul. Ty vole, tak to bylo rychlý. Fucking lord. Dobře. Čeká se ještě tady porozhlídnu, jestli tady náhodou něco není nikde. Jo, tamhle je nějaká mrtvola. A řekl bych, že nebude až tak mrtvý, jak to vypadá. Tak já si tady vemu toto. Nahoru půjdeme potom teda. Okay, tady nic nebylo. Tady to je k hovnu. Takže já jdu tadyhle. Jo, tady zapálíme tohle šulina. Aby se nám tady nezvedl. Kdyby náhodou. Víš si to. Halo? Je tam někdo? Ježíši Maria, ono to je na pohyb. Aha. Ty vole. Bože můj. To snad ne. Fucking lord. Jdem tam. No to si vydržel běžet hodně dlouho teda, panáčku. Tady zase mu tu sekerku, tak. Tak, radši si dáme toto. Ať se tady zase něco nezvrhne. Bych ho teda teoreticky nemusel zapalovat, no. Já nevím, jestli je mrtvej. Je mrtvej idiot? Hele, já jsem něco našel. Oh shit! Granata! Ty buzerante. Co je? Co to mám s kamerou? Jako, seknu se mu pěkně. On se stejně zvedne, že jo? O! Já jsem zničil sekeru. Toto je moc dlouho nevydrželo. Nebo tady někde leží? Ne. Dobře no, tak zapálit. Tak, užij si to. A já jdu tadyhle odpastit tu past. Jestli se mi to teda povede, samozřejmě, že? Super, já vím jak, no. Já myslím, že... Bože, to si děláš prdel! Já myslím, že to jako...
Víte co, jestli chcete, jako pojede ještě jedno kolečko. Už mě to začíná zase bavit ta hra teďka. Ty vole, tak to mě poser. No, vem to, prosím tě. Jdem tam rozbít tu bednu, vole. Tady u té mrtvoly, kde je? Ajde, šulda. No, tady si vemem ten. Jo, tentokrát jsme sebrali úplně něco jiného, asi. Tady zapálíme tohohle ocasa. A jdem na tu pást, vole, zase. Pome. Já nevím, jestli to má cenu vůbec. Jo, a tady je bedna totiž. Jo! Pick up. Dobré. Jo, jasně, tady je bedna. My máme další nářadí. Super. No tak to jo, a teď potřebujeme checkpoint. Jinak tady se umřu, vole, někde. Jak šulda největší. No tak tady taky nic není. Dobře. Můžeme jít ven? Aha, nemůžem. Dobře. Ty idiote, už se zase zahodil, viď? Jsem zvyklý na C-čko jako crouch. Takže... Tady to má jako v prdeli, vole, pěkně. Ty vole, tady bude šok nějaký. Fuck. Oh, další past. Do prdele. Cíni to ty, joudo. Hold. Oh. Dobré. Ty vole, taková bomba tam. Čumte na ten dynamit. Ty prdele. Tady půjdeme dál asi, těma dveřma. OK. Mozek. Jo, tady se můžeme skovat. Oh, shit. Oh, sirky. Super. To nějak moc skrýší, ty vole. To se mi nechce líbit, jako. Hej, ta atmosféra je fakt brutální, jako. Můžeš s tím přestat? Či... Co? Hej, pust mě! Fuck! Aha, C-čkem, jo. Fucking lord. Proč je to C-čkem? To vymyslel jaký šulda. Co tady je? Jsou dveře, ale nedá se tam jít. Dobře, tak jdem tam do těch dveří, co byly dole asi. To jsem tak posranej, že? Tudy, mhm. Tohle radši zasnem. Over here. Oh. Sirky, nevadí mi. Ukáž, co tady máme? Bedny? Tři na jednou. Tady máme ještě jednu bednu. Nic. Odkud na mě volal ten šulda? Jo, tady je lano, aha. Co? Co s tím lanem mám dělat? To asi není k něčemu, ne? Mám jako přeskočit, nebo? No mám jít dolů zase zpátky? K čemu to teda bylo, že jsem sem šel? Nikdo neví, že? Fakt je tady dobře udělaný to chození ze schodu, protože jde pomalej, že jo? Taky nic? To že to nejde, ale. Aha. Run, motherfucker.
No ty vole. To jako co udělá, když půjdu tam? Že tudy? Zpátky? No ty vole! To mám, a kudy mám jít ale? Mám rozsekat nebo? Co to? Co tady mám dělat? Tudy mám jít určitě, asi jo? Nebo tady? Jo. No ale tady jsem se při... What the hell? Jo, tady je žebřík! Ježišmarja, jak ho mám dostat dolů? Mhm. Taky dobrý, no, výborný, výborný. Krásně jsem se zase, že? To je mi parádička. Ty vole, tak co? Mám něco ustřelit, nebo? No tamhle nějaký pán? A co mám dělat? Tam mám tudy vylézt do horem, ale... Ty vole, jak se mám toho žebříku zbavit? Tam není už patro žádný, vejš, ne? Tudy ještě se dá jít, no. To nejde rozbít, ale. Jo, tady je okno! No hovno. Zabarikádovaný, vole. Tady je okno. Aha. No to je hezký, no, že se tady můžu rozhlídnout. A k čemu mi to je, ale... Lidi, já vůbec nevím, co mám dělat. Dobrý, ne? Počkej, tak se mám skovat, nebo? No, asi pomoh teda. Paráda. Lol, já jsem ztratil sekerku, vole. Kam jí dal ten idiot? Jo, on jí tady zahodil. No, to je magor. Ježíši. No, zase jí zahodil, ha. Ty vole, tak kudy mám jít? Tady tudy to nejde, jo? Jo, jde? Já musím zmačknout mezerní. No, don't shoot. I'm not one of them. I'm a doctor. Marcelo Jimenez. You were in the ambulance before a crash, right? Yes, we're lucky to be alive. Mm-hmm. Have you seen anyone else? My patient Leslie. I saw him running up ahead, but... But? Come this way. Quietly, mind you. Dobře. Mějte potichu. Co je tady? Nic, jo? Ale jo, něco tam bude, hele. Jenom to, že se můžu jít vůbec. Je dost nepokojící. O, bomba. Doufám, že nebouchne. Jo! Tamhle další. Oh yeah, já jsem skiller jak cip. A měl jsem asi jít za ním, co? Ful jo. Fuj. Pick up. Shit. Jo, vzpomínka nějaká, že? Jo, tady je safe, že? Tady je safe. Pick up. Ha? Oznak, hele. My new partner. O. Co se stalo? Hold.
Jdem si trošku zlepšit mozek. Jo, jenže já budu zase v té nemocnici, že jo? Teď nevím, jestli se mi bude zlepšovat mozek, anebo tady, jestli tady musím zase zabít nějaký hovada. Ale nemám sekeru, to vím jistě. Tady taky nejde. Tady taky ne? Ne. Tamhle tady se vrátím, OK, tak jdem tudy. Nemluv, že tady nejsi, chápeš to? Tak já to savenu. Yes. Tak a jdeme. Jdeme na křeslo. Nevím, kolik toho mám teda, toho mozku. Myslím, že docela dost. 2200, tak to by se dalo možná něco. Tak uvidíme, co tam, co bude v nabídce. Plesk. Tak. Case love. Life teda, ne love. Covery. Mhm. Milý damage. 120%. No, co já si dám? Takový výplň vlastně. Můžeme vylepšit ještě. No jo, ale já bych potřeboval klip kapacity, jo. Štok. Jo, tady si můžu vlastně vylepšit ještě, kolik budu mít nábojů u sebe, že? Víc sirek možná by to chtělo. Pět je málo docela. A zase nevím, jestli je nejlepší mít ability víc. Sprint, melee damage. Budeme mlátit rukama někdy? Na nic jiného nezbyde, tak asi jo, no. Ale nejsem si tím úplně jistý, jestli to je dobrý nápad teda. Jo, dáme. Můžeme ještě dál? O 3, to už bude 10. OK. Ještě máme 900. Už bych si mohl teoreticky nechat i. Reload time, to nepotřebujeme. Akurenci. 4,5, jo. By se taky docela hodilo. Bych se líp trefoval tou pistolí hnusnou. Dobrý. Ty HPčka a tohle, ty vole, drahý jak zmrt. Tak počkej, reloadnem si. Tak. Běžíme do zrcadla. Ty vole, moc dlouho neběží teda. A jak vlezem tam. A jdem pokračovat. Tak jsem zpátky. Co? Jo. Kam jsi mi dal tu sekeru, ty ocasu? Když já můžu mlátit vlastně rukou, no, tak má to jedno asi. Tady nějaká bedna, hele. Jo, ono to jde i rukou rozbít, no tak to je hovno, potom to sekere úplně. OK, jdeme dveřma jako civilizovaný člověk. Že tady to moc nevypadá, že je to potřeba teda. Ten borec šel kam jako? Šel tady někam ven? Oh-oh. Houpe se hezky. To zapastovaný jak cip. Zapastovaný teda. Tady jsme na začátku, ne? To je blbý, já jsem zapomněl, kudy šel ten ocas. A tady to skoro vypadá, že se musí úplně vrátit, ty vole. Tady to nejde jinudy ani. OK, tak se vrátíme dovnitř. Jdeme nahoru. To bylo kudy. Bylo tady, že jo. Musíme se vrátit tam, jak jsme přišli sem. Mým orientačním smyslem je to opravdu jako zábavný. Protože, jo, tudy jsme přišli, jasně. Počkej, tady byla bedna ještě. Dokonce dvě.
Hele, no panečku, hele, nábojičky. Je parádička. Nabiješ to ještě? Kolik se tam vejde? 6, super. OK, tak to můžeš zastrčit zase. Vem si lucerničku, jako jsme světlušky. A ten blbeček šel kudy? Tady je. Tak co? Have a look for yourself. Those things chased me all the way into the village. Co to je? They're all over the place. Ten je hnusný jak prdel. Ale ten je prošpikovaný. Ty svině! There are too many to shoot our way through. One of us could try to lure them away while the other gets the gate open. A že jich tam je co? If you say so. Kam jdeš ty ocasu, já jdu otevřít tu bránu teda. Jo, to otvírá tohle. Aha. Good lord. Tak jo, tak já jdu za ním, no. Počkat. No to jsem nechtěl. Ale bednu si dám, jako bednu si dám. Tohle se dá taky rozbít? Ne. Ještě nějaká bedna? Jo, on jako odlákává, jo? That old guy is gonna get himself killed. Asi jo, no, člověče. Checkpoint. To je ten velký zmrt. No tak to ne. Oh my god. A ty vole! Oh shit. A dobrý den, dobrý den. Kurva, kde byly ty schody? Tady ne. Oh. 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 Oh, ne, ne, ty hovado. Vyser si voko. Tady, dobré. Ježíš Maria. Ven, ven. Ne, to nejde. Koko drevený. Se odsamsať. Tam se asi otvírá ta brána, ne? Kdyby ten kreten s těma řetězama. Oh my god, co to je? Aha. Flashbolt? Dobře. Jo, to vole, tak tady... Tady není nic úkolovýho, tady jsou tady vyžíračka, jak chci. Dobře, tak jdem dolů. A líp to jako neumíš. Oh my god, tam myslím, že něco bude možná tam v té kůlničce, jak se tam svítí. OK. Ten borec tady leží, ty vole, a nevím, k čemu tady je.
Ježišmarja, on se chytne do pasti, to je kretén. Svině jedna, jdi do prdele. Au! Ježíš, další past! Ježíš, ze mě kozy, vole? On mě papá. On mě papá. Ten je tak hodnej, že mě papá. To by mě zajímalo, kde byl ten checkpoint, vole. Zas někde v říti až. To mě jak sere tohle. Že tady není nějaký quick save nebo něco. Samozřejmě běhají někde ty hovada už. Teď já zas nevím, kde jsem byl a kde jsem nebyl, no. To je v prdeli, vole. Tady to jsem asi použil už. Tady nic teda není, že? Tady se jde nějak nahoru. Já teda musím zase nahoru do té věže. Ty vole. Otevři to. Tak. Tady bude někde ten ksicht. Jo jo. O, dobrý den! Ahoj. O! Pánové se tady přemnožili. Tak. Já vás mrdám. Já vás mrdám. Wow. Vylez nahoru, dupej. No je to. Vyřešené, vyřešené. Jen budou možná čekat potom pod náma, no. Jo, asi jo. A nebo sem polezou za náma. A to asi těžko, že? Takže tohle vemem. Tohle vemem. A tohle vemem. Tak. A já teď vůbec nevím, co mám dělat, vole. Já musím zvednout tu bránu nějak. Ale vůbec nevím kde. OK. Podle mě je to tamhle. Tam jak mě předtím zabili. Tam je nějaký borec. To je podle mě ten, co tam za ním máme jít. No, budem to tady muset prolézt prostě, no. OK. Tak jo lidi, díky za screen... Wow! Shit, better find cover. Dobře, máme jít asi za ním. On po mně střílí, vole! Aha, to je ten... To je zmrt? Ty máš ale krásný mečík, ty vole. Ty svinina. Dej si. Kolik vás přijde ještě? Au. Naser si. No a jsem mrtvej zase. Bože! Nic, já to střihnu a v příštím díle se kouknem, co mám dělat dál. To je v prdeli, to je těžký jako svině tohle hra. Tak jo, mějte se, díky za shrnutí, díky za komentáře a uvidíme se u dalšího dílu. Takže zatím, čau!